хотел где-то до специальных это скакать и скейтборд. Затем надо скейтборд. Hned to točím po videu info, které teď bylo hozeno na YouTube a skáčeme jen tak se skateem. Ukazoval jsem ho minulý díl, je to tech deck, s ním to se dá dělat spoustu dobrých věcí. Ups, ups. Ups. Můžu se říkat, proč mám kameru jenom, aby se ta kamera dívala na skateboard, protože to nám opačně nosilo. Někteří z vás si říkáte, to je dobře, aspoň nemusí ukazovat, co už musím obličej. No, na co by, jaký by, jaký by už měl názor, já na vás. Já hlavně tady nemám to, nechci se mnou rozsvěcovat. Velký světlo, lampička nevyžahává, tak mě dneska jenom. Doufám, že mě vidět. No, čau. Já to nabíjím, tak proto to nejde moc oddálit. Uj! Prostě se mohl prčit, super. Taky zůstal. Tady ta štička ještě vybráčku. Skákací skateboard. Dobrá, takže chvilka pro tento díl. Ještě neuděláme. Jinak viděl jsem, jak jsem koukal na tu mapu, jak jsem byl v tom místem autobusákem, jak jsme ty touší nad Labem, ne? Rýce. To bylo rýce. A vždycky třeba bochnu do toho, ne? To je divný zvuk. Oh, oops. Ne, jsem se to zapenul. Mini šrubováček, vidíte? To je mega mini šrubováček. Kašel jsem dám. Jo, vidět, že takhle... Že takhle to tam jde. Tohle to nevím, co má. Nevím, to je jedno, jdeme skákat. Kujte si toto. Haha, šerbovak je pod těm. Ta! Kam zmizel? Já se si to ještě nezasunu. Není se, já skočím pro to potom. Nebo teď. Že bych to zvednul nohou. Totiž nemám ještě od zasunutý. Protože jsem teď to hledal to připojila k rádiu, tamhle tomu hornímu. Tak. No nic, já se s vámi pro tento díl loučím, já a můj skateboard, malý, na hraní. A uvidíme se v příštím díle, kde si ukážeme celou moji mapu, tuhle. Dneska nebo zítra ještě vyjde. Uvidíme, jak se mi bude chtít. Tak a já se s vámi loučím a čau.